Ano. Jako, kdyby bylo teplej a bylo sluníčko, tak si myslím, že si pěkně tak pohrál. Tak jo, to jo. Asi jo, no, to vyhřívalo trošku ten kožišek její. Zelený, na čtyřikrát. Ten se vydal na průzkum. Pena červená. Oni tě nenechají v klidu vysrat, víš. A mamina by ti pomohla. Tak co? Tak vypadá to, že už je hotovo. Ne, ještě mu to tam, no. Už to otřel? Jo, ale ještě. Vypadá to, že už je to dobrý. No to je krasavice. Ahoj. Abo chodí, mami nezadupneš, jo? Čupak. Čupak, čupak. Člověk si myslí, že jedou semka, že jo? Jako. Tady je teoreticky jenom sousedy tady. Vezmiš ještě teda, Jirko, prosím tě na ruky. Vezmi toho zeleného si modrým, jo teda? Jsi modrý? Já teď jeden z nich už se fotil, ale nevím který.